Tak jsme tady a točíme zase novou hru. Která se nedá nikdy uhodnout. Zkus za tu páčku. Za tu páčku, říkám. Bože. A tady bychom nás, to je těžší, takže já myslím, že byste měli schodit tu loď a tam připlout pro něj. Jo. Ne, to je vlastně nakonec. Stoj! Ty troubo, nevíš, že se tam utopí. Trouba! No já bych tam měl jet za rychle. Stoj! Level 6. Není, já myslím, že to, jo, 6. Já myslím, že je to 4. Ne, ty trouba. No když tam je číslo 4, tak se nediv, jo. Tam se píše level. Já brzdím. To musíš zabrzdit dřív, protože on ještě kousek pak jede. Ticho to Ne. A teď se nám to přeplo. Na čem to je? Ukaž. Jdu na záchod. Jo, tady. Tak hraj. Tam. Zbrzím! Jo. Tohle. Teďkon tamto. A teďkon počkej, já myslím, že už to vím, co? Jo, tak tohle je na loď. Tomu tam schodím rovnou, ne? Protože to vypadá, že ji máme schodit. Jo, tak takhle. Aha, tak už to máme. To je šikovné. No a skoč. Pic! Joho! Jo, aha, a teď tohleto, dolů. Protože tam tady je ta hlína. A Lučku asi vrátíme. Ne, posuneme ji tam. Je to nahoře úplně. Jo, tak ty asi máme vrátit. Jak to vypadá? Jo, já vám to netočil. Ne. A na lodičku. Pic. A jedeme nahoru, snad to nebude mít další to kolo. Je, 7. Číslo 7. Jo, tak vím tam cíl. Jo, a vždycky červená vlaječka znamená cíl. Takže tam se máme dostat. Jestli je 7. kolo konec, tak to chápu. A co teď? Tak to nevím. Počkej. To asi je tam, ne? No jako cíl je tam, takže asi jo. Jo, tak to ne. Stoupá voda, musíš jít tam, sem jet. On ti to zvede nahoru. Zastav. Tak co to je? Počkej, jo, stopni ho. Bezva. A nahoru. Jeď. Ta voda nám to sem zvedne. Projedeš tam, že jo? Teďkon tohle. Ach jo, a co teď? Co se dá teď dělat jinýho, než abych začal tohle? Jo, tak tam se máme dostat, aha. Pic! Jo, Maxi, a teď chvátáme. Makáme. To musíme makat.
Musí tam být Počkat. voda. Já vím, jenže ono ho to utopí. Ono ho to utopí. Jo, tak jako, takhle jako. Jo, stopni to, rychle nahoru. Jenže to nejde, ono je to nedá se nepoužitelný. To se nedá použít, když na to není. Musí to být červený. No takže to neprohrám. To nejde, ne, musíme to vyhrát. My to střihneme a zase u dalšího. Tak jsme to dali. A teď konc na dušu někde bude to kolo, kdy získáme tu sekačku, kterou potřebujeme získat. Jo, a teďka asi teď to bude točit, jestli mu to vyjde. Sekačka! Tu máme získat, to je cíl, který máme, to je to, co máme získat, takže... Tam jako chceš vy. Jak? To je hezky česky politicky. Hoď tam ty bedny. Jak? Jako? Aha! Jo, takhle. Aha. Aha. Nesmí ani vědět. Vylož tu sekačku, vyloží. Prosím. On nechce vyložit, tak já to zapnu. Co to je za blbost na televizi? Já vám to ukážu, nějaká divná blbost. Bůby snůby. Jo, tak. Tak resetnu. Já to prostě střihnu, až to dáme, tak se ozvu. Tak, teď se to asi dohráli a chybí nám sekačka. No bez A to, co bylo u začátku, tady se mu rozbila sekačka a měl rozsekat to pole. No, tak jsme to dodělali. 13 levelů, no, tak to bylo... Musím vám říct, že to byla práce, ale... A my zkusíme najít si další hru. A jestli jste si všimli, jestli chcete najít tu ty hry, tak si napište sem tam nahoru www.free.com. A my budeme vás točit teďka další video. Tak, nazdar a čau.